Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.životbezhranic.cz, kde v ní najdete nový článek o velmi známém japonském badateli jménem Masaru Emoto, který se zabývá vlivem myšlenky na vodu, ale hlavně na nás samotné. Své objevy publikoval v mnoha knihách, dokonce jeho práci najdete ve filmu Co my jen víme. Emoto říká, když lidé začnou brát vodu vážně a začnou ji rozumět, pochopí, že základem života je rezonance a harmonie. Jeho fotografie vodních krystalů, nad kterými se tají dech, obletly celý svět. Emoto věří, že voda je schopna přijímat a nést informace. Říká, struktura krystalů zobrazuje přímé následky láskyplného či naopak destruktivního myšlení. To může změnit nejen nás, ale i celý svět. Klikněte na link níže pod tímto videem a běžte se o těchto úžasných objevech dozvědět více. Přečtěte si celý článek. Přeji vám hezký den.